na toulkách v Mexiku, měl toho na triku Pastor Hill poměrně dost. V mexických věznicích po různých třenicích bejvával moc častej host. Nikdy však Pastor Hill dlouho tam nepobyl, prchal z těch vězeňských děr. V bance pak v El Pasu řekl si o kasu, než nabral na sever směr. Nebylo chudšího chlapa, každej ho litoval, jakmile potkat ho měl. V děravejch botách jak šlapal, ulicí v Littleford v kabátě s tisícem děr. Kostel měl na spadnutí, v cimře jen slamník a pár židlí rozvyklaný. Na mši však nebylo k hnutí, když kázal o tom, že krádež a loupež je hřích. Hned na to v Mexiku u města Tepiku zastavil Pastor Hill vlak. Před poštovním vagónem řek jižním žargónem navalte peněžní vak. Na brodu přesel krík, přepadhyl dostavník, co vezl vojákům žol. Z horkýho Mexika s lupem teď utíká na sever na Little Fort. Po celém Little Fort ví se, že pastor měl bídu a na polo zbořenej dům. Hrst bobů šetřil si v míse a na whisky neměl, tak pil jenom lacinej rum. Kostel měl na spadnutí, v cimře jen slamník a pár židlí rozvyklaný. Na mši však nebylo k hnutí, když kázal o tom, že krádež a loupež je hřích. Napřes rok v Mexiku, na pápím patníku, 5 mílí od Veracruz. Na zlatým záboru, kolama nahoru, leží tam zvrhnutej vůz. Ve spytli kulatý chlapů na vejplaty dojel jen k úpatí hor. Z horkýho Mexika s vejplatou utíká Pastor Hill na Little Fort. Na každý vánoční svátky ztratil se Pastor Hill na pár dní pryč z Little Fort. A než se navrátil zpátky, projel tu Santa Claus na koni každičkej kou. Roznášel desítky nůží, a kdo byl ten dobroděj, do dneška málo kdo ví. Málo kdo v Little Fort tuší, kdo dával všem dětem dárky, tak pohádkový.